وبعدين نرجع الحرض مرة ثانية وعقب على الرياض خلاص. A tak pro nás včerejší etapa byla šťastná. Za prvý auto fungovalo od začátku až do konce, nic se nestalo s Turbem, nic se nestalo se Svodama, ale že by to šlo, jel rychleji v tom rozbitým, kde jsme většinou jeli jako výrazně pomalej, tak včera ne. 30 km před cílem nám upadla část výfuku, spálila nám nějaký hadice, ale propálilo to jenom malý díry, který jsem opravoval až za cílem. Sice už jsme do cíle dojeli se zavrženou ručkou, ale šťastný. Opravili jsme to za cílem, dojeli jsme sem, takže za mě jedna z nejlepších etap. Yesterday was stage 9. It's a nice stage in the beginning, it's twisty, rough, but in the second part of the stage was a little bit strange of the dangerous of the crossing many roads and with the rocks, so we got some problem in the last 30k, but we reduced our speed to finish the stage without any big problem, and we are still in fourth overall in tracks, so was okay, good stage.